Obezita zásadně ovlivňuje životy lidí. Před těma dětma jsem byla taková vitálnější. Zdravotní problémy nejsou to jediné, co je komplikuje. Já jsem taková bez nálady, nohy mi odtejkají. Uvidíte příběhy lidí, kteří se rozhodli s obezitou bojovat. Michaela Zajacová váží 108 kilo při výšce 170 cm. To není úplně ideální. Je neustále unavená a nemá chuť cokoliv dělat. Přihlásila jsem se, protože bych chtěla zubnout, cítit se lépe a více věnovat svým dětem. Chodit na výlety, tak. Základem ketonové diety je omezení sacharidů, což vede ke změně metabolismu, ke stavu, kterému se říká ketóza. K tomu, aby Michaela měla opět větší chuť do života, jí pomůže Mahulena Bočanová. Projekt Proměny potrvá 2 měsíce. Ahoj Michaelo, toto je Michaela Zajacová. Já můžu ti tykat, kolik ti je let? 34. Je, pardon, aha, tak já myslela, že jste mladší. Ale můžu tykat? Určitě. Tak ahoj, já jsem Mahulena. Čau. Míša, ahoj. Ty jsi se rozhodla, že chceš zhubnout. Máš nějaký děti? 2. Co byl ten hlavní jako důvod, proč jsi se rozhodla, že chceš teda zhubnout? Nebo ten impuls? Ten impuls, no tam bylo hlavně, říkám, protože před těma dětma jsem byla taková vitálnější, že jo, ty kila tam nebyly. Měla jsem náladu na procházky, měla jsem prostě náladu na všechno. Kolik bys si chtěla zhubnout? No já bych chtěla zpátky na těch 85, tam jsem se cítila úplně nejlíp a to je 23 kilo. Hele, tak já tě moc držím palce a za 2 měsíce se tady uvidíme. Před Michaelou je spousta práce. Se vším jí pomůžou produkty Ketomix a dohled výživového poradce. Nejvíce se těším na to, že si budu líbit sama sobě a zvedne mi to sebevědomí. Podle jako manžela jsem teda byla protivná. Jsem velice unavená, podrážděná, tak radši jdu na procházku a s dcerkou. On s tím přestaneš, jseš protivná. Říkám ne. On říká, no tak ale protivná nebudeš. Říkám, tak ne. Tak pojď, tak mi pomož, vem to, pojď. Máme se třeba pomáhat, že jí připravuju ty koktejly. Vždycky každý ráno, když stane, tak mami, můžu ti udělat koktejl? A maminka řekne je. Rodina mi hrozně pomáhá, už mám výsledky a těším se na další týden. Nyní se cítím mnohem lépe, nejsem unavená, mám lepší pleť. Jinak i jsou už vidět výsledky, což jsem jako fokoj ještě nečekala takhle brzo, ale docela mě to potěšilo a nakopává mě to ještě víc. Zhubla jsem 8 kilo. Není to teda sice to, co jsem chtěla, ale je to vidět hodně na centimetrech, což je pro mě víc než ty kila, takže cítím se líp. Já jsem vám přinesla ukázat čaty, kterými už jsou veliký a už je fakt nosit nebudu. A tohle tílko, to už je maxi tílko, možná tak na spaní, ale na normální nošení už taky ne. Já se říká po novém roce, že si to obměním celý a že se prostě vyfiknu a prostě udělám si radost. Nazdar, tak vás zdravím. Krásně, jak jsem si šla zaběhat. Začala jsem běhat, což mě samotnou překvapilo, že i mě to začalo bavit. Cítím se suprově. Mám dobrou náladu a tak všechno nějak dohromady. Zatím ahoj. Určitě budu běhat i až to skončí. Michaela držela dietu celých 8 týdnů. Jak velkého úspěchu dosáhla? Michaela nám září jako sluníčko a je proč, viď? Jseš moc spokojená. Jsem, hodně. Podařilo se ti hodně zhubnout na centimetry, cítíš se líp? Určitě. Kolik asi je to kilo? Asi 8, 9 si říkala? Necelých 10. Necelých 10, tak to je nádhera. Pomalu, pomalu. A myslíš, že to budeš teďko praktikovat dál, že vydržíš, když už se takhle krásně nakročila, že třeba ještě si nějaký kilča do budoucna schodíš? Určitě, určitě chci, nechci zůstat jenom takhle a jsem říkala, jestli dám ještě pauzičku takový měsíc a pak to ještě jednou. Ta váha mění život k lepšímu. Cítíš se ti, i fyzicky se cítíš samozřejmě líp, ne? No, ano. Líp se ti dejchá, líp se ti běhá. Ano, a už tolik nechrápu. I to se odblokovalo, jo. No jo, vlastně to asi no, si... Protože manžel jsem se začal, prostě, jak jsem měla ty kila navíc, tak jsem hodně chrápala, manžel už se mnou nechtěl pomalu spát v ložnici, vždycky odcházel do obýváku. Já už s tebou spát nebudu, to se nedá ani usnout. A teď říká,
Člověče, ty už tolik nechrápeš, a už trošku už zůstává se mnou. Tak já tě gratuluju. Děkuju. Gratuluju a jen tak dál. Vypadáš krásně. Pozdravuj holky i manžela. To byla Michála. Děkuju. Jsem za to ráda, že už nejsem takový ten pecivál. Že už jakoby spíš radši jdu na tu třeba procházku, nebo si jdu zaběhat. Když neprší, tak vždycky říkám, je hezký počasí, tak se oblíknu. Když je manžel doma, pohlídá děti, tak si jdu zaběhat.